Štafeta 4x100 metrů. První závodník musel přenést ruční hasící přístroj, druhý zdolat dvoumetrovou bariéru. Třetí hasič zase přebíhal kladinu, někdo s vypětím všech sil na hranici rovnováhy. Jiní bohužel boj s úzkou překážkou prohráli. V posledním úseku musel závodník spojit hadice s rozdělovačem a s proudnicí v ruce doběhnout do cíle. Hlavní disciplínou je ale požární útok. Důležité je dobře připravit stříkačku. Už takový fígle, který už má každý druh, jsou vychytaný. Třeba se to i maže mejdlem, aby prostě prokuzovali půl spojky co nejrychleji. Hasičem chce být alespoň na chvíli snad každý malý kluk i Pepíček Žalud. Je sice v družstvu úplně nejmenší, ale za to největší bojovník. Já budu dělat hadici spojovat a budu stříkat. Z 10 družstev se na nejvyšší příčku probojovali dobrovolní hasiči z Jílovic. Veronika Vítová, RTA, Lipiny.